A mě sere, Já ti posvítím, vole. Posledíme na klíčenku. Tam ten mobil nemohl spadnout, víš co? Spát, protože já to vidím, vole. Slyšíš ho? Jako ten mobil někde hraje, no. Nehraje pod námi. No tak už to tam poslešli, co? Kde máš ty vole klíče, vole? To je tajný, vole. Kde máš, vole, klíčenku? Mrzne, vole. Kde máš klíčenku? Jako sorry, ty vole, chci, aby nám bylo teplo, ty vole. Ale jo, to chápu, ale tak si, vole, kamarád taky rád, víš. Tady, vole, tady je klíč, vole. A to není ono, ty debila, ty vole. Ne, tohle se, vole. To není ono, že jeden to je kulna, vole. Další. Jo, to je on, vole. Nezlom to, ty vole, jestli ho zlomíš, ty vole, já facku, ty vole. Já mám tamhle ve sklepě mobil. Není, ty vole, tam není, ty vole. Držu, Podle mě je vevnitř, ty vole. Podle mě je vevnitř, vole. Jo, ve sklepě, no. Hej, hej, dětko, jak se dostalo, ty vole? Já nevím, jak to spadlo, vole. Dětko by spadnul mobil a je ve sklepě, vole. A na to, ať to všichni vědí, No vole. to je jasný, že jo, ty vole. Jen tak bych to natočil, vole. A dej mi ten klíč od toho sklepa, vole. Tady je, vole, bomby, vole. Hej, bomby, vidíš bomby? Ne, co je tady? Máš hovno, vole. Kulná, vole, to je hovno, vole. Jo, to je ona. Ne, hovno, hej, tady je. A ty Pod tím je klíč, vole, který vede... Teď to vidím hovno, vole. Tady je klíč, vole, který vede, vole, pod to, víš co? Tady vidím hovno, absolutní. Ty máš kulnu, vole, na háčích, vole. Jako kulnu, ty vole, to je sklep, vole, chápeš? To je od toho, vole, to je od toho, vole. To je od toho. Já jsem docela vyndanej, ty vole, mezi náma chlapůma. Já jsem hrozně vidný, já chci svůj mobil, vole, Já chci svůj mobil, který je ve sklepě, vole. Hej, ale tam to je nejvíc daleko, kámo, ty vole, tam to je nejvíc špindíra, ty vole. Dělej, otevři to. Je to úplně jedno, abych tam vlez klidně, já Počkej. chci svůj mobil, vole, já chci svůj klíč, já chci svůj mobil. Já chci to hej, na tu pilku na železo. To otevřeš, vole, kámo, podrž to, vole. Ty král, jsi borec jak sně, a držu. Pošli to. Držu. Já tam dojdu. Au, ty jsi mi to poslal na nohu. To mi je jedno, ty vole. Dáme tam jdeš. Ne, to nevindavej, vole. Musím nějak vlíz, vole. Ne, musíme jít po 4, ty vole, májem, vole. To je pevnost Boyard, vole. Dělej, vole. Tam ne, vole, doprava musíš. Doleva teda, doleva. Pevnost Boyard, vole. Dělej, vole, bez tam, vole. Cože, vole. Jo. Tak to ne, vole. Dělej, vole, kde to je? Máš ho? Au. Tam je díra 2x3 cm, jak neřekl, že tam propadnou mobil, ty vole. Je bolí břicho z toho, vole. Jasně, zazvoň mi. Kurva. Já už nemůžu. Jo, pro nenatáčej mě, vole.
Já už naznačím celý, ty vole. Ty do prdele.